Podle Baby 3 znamení zvěrokruhu dosáhnou milionových příjmů v roce 2026. Vyvolení štěstěny, okamžitě přestaňte se vším, co děláte. Opravdu zavřete ostatní záložky, odložte svůj mobil, protože to, co vám chci odhalit, je tak přesné, tak konkrétní, tak autentické, že pokud se necháte rozptýlit, byť jen na sekundu, můžete přijít o nejdůležitější informaci ve svém finančním životě, a to rozhodně nepřeháním. Poslouchejte, už téměř 5 let se zabývám výzkumem proroctví. Přečetl jsem stovky rukopisů, studoval jsem desítky věštců, viděl jsem všechno. Očividné podvody, vágní předpovědi, které se hodí pro každého, přehánění navržená pouze pro generování kliknutí. Ale před 15 dny jsem objevil něco radikálně jiného. Něco, co mě doslova přimělo k tomu, abych se otřásl, a přitom nejsem typ, který by se snadno lekal. Byl jsem v digitálních archivech v Sofii v Bulharsku, v soukromých dokumentech Baby Vangy, které byly právě deklasifikovány. A když říkám soukromé, mluvím o poznámkách, které si výslovně přála nezveřejnit před 25 lety po své smrti. Proč 25 let? Protože podle jejich vlastních slov, pokud to zveřejníme příliš rychle, způsobí to masivní závist. Počkejme, až bude lidstvo připraveno. A teď jsme tady. 2024, 28 let po jejím zmizení, a tyto dokumenty konečně spatřily světlo světa. Když jsem začal číst, očekával jsem, že narazím na typické vágní předpovědi týkající se válek a klimatických změn. Na straně 43 jsem narazil na něco, co mě úplně ochromilo. Nadpis napsaný rukou její asistentky 3 milionářská znamení pro rok 2026 a pod ním chvějící se písmo poznámek z vize, kterou baba Vanga měla 12. srpna 93. roku. Budu k vám upřímný. Když jsem přečetl jména těch 3 znamení, vstal jsem ze židle. Chodil jsem po svém bytě dobrých 10 minut. Vrátil jsem se. Znovu jsem to přečetl, protože všechno dávalo smysl. Astrologické konfigurace, planetární energie roku 2026, karmické cykly, všechno do sebe perfektně zapadalo. A co bylo nejpůsobivější, baba Vanga neodhalila pouze to, které znamení dosáhne milionových příjmů. Přesně uvedla, jak, kdy a proč, s přesnými čísly, konkrétními daty a konkrétními zdroji. A když jsem to viděl, věděl jsem, že musím vytvořit toto video. Protože pokud patříte k těmto 3 znamením a nevíte, že rok 2026 bude vaším rokem milionového příjmu, riskujete, že propásnete příležitosti, které se vám doslova už nikdy v životě nenaskytnou. A pokud nepatříte k těmto 3 znamením, také potřebujete vědět, že existují způsoby, jak se naladit na milionovou energii, i když nejste jedním z těch 3 hlavních. Ale než vám odhalím, která jsou ta 3 znamení, potřebuji vědět něco. Jste skutečně připraveni na tuto informaci? Protože to není lehká informace. Je to informace schopná transformovat váš život a i pozitivní změna může být děsivá. Napište do komentářů hned. Jsem připraven transformovat svůj finanční život, znamení mého zvěrokruhu. Například jsem připraven transformovat svůj finanční život. Býk. Proč se vás na to ptám? Protože potřebuji vědět, že jste odhodlaní, že se jen neprocházíte z pouhé zvědavosti, že tuto transformaci skutečně chcete, protože informace, která přichází, je mocná a moc v rukou někoho bez skutečného závazku se zcela promarní. Ti, kteří nyní napíší tento komentář, jsou ti, kteří skutečně získají výhody z tohoto poznání. Ti, kteří si říkají, ach, udělám to později, to nikdy neudělají a přijdou o všechno. Napište teď. Jsem připraven transformovat svůj finanční život, znamení mého zvěrokruhu. Udělejte to, než vás váš racionální rozum přesvědčí, že je směšné psát komentáře na YouTube, protože milionáři roku 2026 jsou ti, kteří jednají, ne ti, kteří neustále přemýšlejí. Tak pojďte, čekám na vás. Dobře?
Teď, když jste napsali svůj závazek, dovolte mi, abych vám přesně vyprávěl, jak baba tuto vizi měla. Protože příběh, který se zatím skrývá, je stejně fascinující jako samo proroctví. A vysvětluje, proč byla tak přesná s čísly. Bylo to 12. srpna 93. roku, ve čtvrtek v 15 hodin. Babě bylo 72 let. Byla doma v Petrichu v Bulharsku a najednou uprostřed běžné konzultace pro návštěvníka se úplně odmlčela. Její 2 asistentky, Vania a Krasimira, vše dokumentovali, co se stalo poté, a jejich svědectví jsou to, co jsem objevil v archivech. Baba zůstala paralyzována 20 minut, aniž by se pohnula, aniž by promluvila, s bílýma očima upřenýma do prázdna. Vania si myslela, že měla mrtvici. Začala volat lékaře, ale Krasimira, která baby Vangu lépe znala, prohlásila: ne, ona něco vidí, něco obrovského. A měla pravdu. Po 20 minutách se baba Vanga začala rozčilovat, ale ne z bolesti, z emocí. Křičela čísla 1 milion, 2 miliony, 5 milionů, pak jména znamení zvěrokruhu, pak data, pak jména zemí. Vania a Krasimira běželi pro papír a tušky a během následujících 3 hodin přepsali každé slovo, které baba pronesla. A to, co napsali. Upřímně, když jsem to četl, třásly se mi ruce, protože baba popsala s chirurgickou přesností, jak 3 konkrétní znamení nahromadí milionové příjmy v roce 2026. Neřekla, že dostanou hodně peněz. Uvedla přesná čísla, konkrétní rozmezí mezi minimální a maximální částkou. Neřekla, že to pro ně bude v pořádku. Popsala 8 různých zdrojů příjmů s procenty pravděpodobnosti pro každý zdroj. Neřekla, že to bude v určitém období roku. Uvedla 5 konkrétních časových oken, kdy peníze přijdou ve větším množství. A co bylo nejvíc ohromující, vysvětlila, proč tyto 3 znamení. Jaký byl karmický důvod, co prožili ve svém minulém životě. Jaký kosmický dluh přišli splatit. Když skončila s diktováním, baba Vanga usnula na 14 hodin v kuse, úplně vyčerpaná. A když se probudila, zeptali se jí, jestli si pamatuje vizi. Odpověděla ano a řekla něco, co mi způsobilo husí kůži. Pamatuji si každý detail, každé číslo, každé datum a je to tak skutečné, jako že tu sedím. 2026 bude rokem 3 milionářů. Je to zapsáno ve hvězdách, je to spečetěno v osudu a nic to nemůže změnit. Ale pak dodala něco znepokojivého. I když je to spečetěno v osudu, mnozí to odmítnou, protože nebudou věřit, že si to zaslouží, protože se budou bát, protože promarní příležitosti. A to mi láme srdce. A právě tehdy požádala Vaniu a Krasimiru, aby tuto informaci nezveřejnili před 25 lety po její smrti. Proč? Protože současná lidstvo není připraveno. To vyvolá závist. To způsobí konflikty, to vytvoří resentiment. Počkejme, až se vyvinou, až pochopí, že hojnost jednoho nezmenšuje hojnost druhého. A tito asistenti poslechli. Zachovali tyto dokumenty, zapečetili je a předali je Národnímu archivu s konkrétními pokyny. Neotvírat před rokem 2022. Byly otevřeny v roce 2022, ale digitalizovány byly teprve před 3 měsíci a já je objevil před 15 dny. Náhoda, že teď sleduješ toto video. Zastav. Tvá duše věděla, že potřebuješ tuto informaci a vedla tě sem. Tak mi dovol položit ti upřímnou otázku. Věříš v osud, nebo si myslíš, že všechno je náhoda? Napiš do komentářů věřím v osud nebo věřím v náhodu, protože tvoje odpověď určí, jestli jsi připraven přijmout to, co přijde. Pokud věříš v náhodu, nic z toho, co řeknu, nebude mít smysl. Ale pokud věříš v osud, připrav se, protože jsi na cestě k objevení svého. Napiš svou odpověď teď. Dobře, jdeme na to. První znamení a musím ti přiznat něco, co mě trochu trápí. Když jsem četl, o jakém znamení se jedná, brečel jsem. Ano,
Já, chlapík, který se považuje za racionálního, jsem brečel při čtení rukopisu o astrologii. Proč jsem brečel? Protože moje matka je v tomto znamení a sledoval jsem její finanční utrpení 40 let. Viděl jsem, jak pracuje až do vyčerpání, jak se obětuje, jak dává všechno své rodině, aniž by kdy něco dostala zpět. Viděl jsem její slzy, když nemohla zaplatit účty, její stud, když musela půjčit, její únavu z desetiletí práce bez odpočinku. A když jsem četl, že toto znamení by mělo dosáhnout milionových příjmů v roce 2026, okamžitě jsem ji zavolal ve 2 hodiny ráno a brečel jsem a řekl jsem jí: Mami, tvoje utrpení se blíží ke konci, drž se ještě chvíli. 2026 je tvůj rok. První znamení je Pana. A pokud jsi Pana, zhluboka se nadechni, protože to, co ti teď řeknu, zcela změní tvůj pohled na tvou budoucnost. Baba napsala toto doslovně o Paně. Pana, která tiše sloužila po desetiletí, která nabízela dokonalost bez uznání, která pracovala 2krát více za polovinu platu, která se nikdy nestěžovala, i když její tělo křičelo únavou. Tato Pana bude v roce 2026 korunována královnou milionového roku. Pano, chápeš, co to znamená? To znamená, že každá hodina navíc, kterou si pracovala bez odměny, každé místo, kde si dělala práci 3 lidí za plat 1,5, každá oběť, kterou si podstoupila, zatímco ostatní sklízeli vavříny, to všechno bude kompenzováno s úroky. Baba byla brutálně přesná s čísly pro Panu. Viděla rozmezí příjmů mezi 500 000 a 3 miliony eur během roku 2026. Ano, 3 miliony. To není překlep. Není to přehánění. 3 miliony. A to nejkrásnější, to nepřijde z jednoho zdroje, ale z mnoha zdrojů. Jakoby vesmír říkal: tady, vezmi si víc, zasloužíš si to. Odkud konkrétně? Baba identifikovala 8 hlavních zdrojů pro Panu. Obrovské profesní uznání spojené s navýšením platu od 300 do 500. Nepřeháním. Viděla Panu, jak přechází z 3 000 eur měsíčně na 15 000 eur měsíčně doslova. 2 projekty, které si zahájil před lety a vzdal se jich, protože nebyly praktické, najednou objeveny investory, kteří nabízejí stovky tisíc za jejich rozvoj. Konzultace, kde konečně účtuješ svou skutečnou hodnotu a tvoje hodnota je obrovská. Firmy ti platí 5 000, 10 000, 20 000 eur za tvou odbornost. Investice, kterou si provedl, když si byl ultrakonzervativní, protože si Pana a nebojíš se riskovat, se násobí, když si zahodil ty státní dluhopisy, které si koupil, ten penzijní fond, který si podporoval, explodující v hodnotě 5. Dědictví od lidí, kteří viděli tvou dobrotu, zatímco si netušil, že tě pozorují. Vzdálené tety, staří sousedé, důchodci, kteří ti odkázali něco za tvou pracovní etiku. 6 malých nudných podniků, které zahajuješ, protože jsou bezpečné, se stávají zlatými doly. Tento internetový obchod, tato úklidová služba, tato účetní kancelář se množí. 7 rozvodových nebo dědických řízení, která byla blokována po léta, se konečně vyřeší ve tvůj prospěch s částkami, které si nikdy nedokázal představit. 8. Profesionální odškodnění za roky podnikání, soudní spory, které vyhráváš, zpětné platby, naspořené prémie, vše přichází najednou. A tady je to, co mě rozplakalo. Baba Vanga napsala: Panna se dotkne milionů, ne proto, že udělala něco výjimečného, ale protože dělala obyčejné věci neobyčejně dobře po desetiletí. A vesmír vždy splácí své dluhy. Pano, chápeš spravedlnost toho? Nemusíš se stát někým jiným. Nemusíš dělat něco epického. Musíš jen pokračovat v tom, kým jsi, perfekcionista, pracovitý, spolehlivý, a vesmír ti za to zaplatí. Ale je tu jedna podmínka a ta je kritická. Baba Vanga varovala, že Pana se dotkne milionů pouze tehdy, pokud přestane sabotovat sama sebe myšlenkami na nedostatečnost.
Její největší nepřítel není ekonomika. Není to konkurence. Je to její vnitřní hlas, který říká, nejsem dost dobrá. Pano, potřebuji, abys mě slyšela, jako by ti na tom závisel život. Jsi dost dobrá, víc než dost dobrá, výjimečná. A zasloužíš si miliony. Ne za to, co uděláš, ale za to, co jsi už dělala po léta bez uznání. Takže potřebuju, abys teď udělala něco. Pokud jsi pana, podívej se do zrcadla. Opravu, vstávej, jdi k zrcadlu, podívej se si do očí a řekni nahlas. Jsem pana. Zasloužím si miliony. Přijímám miliony. Jsem připravena na miliony. Děkuji za mé miliony v roce 2026. Řekni to 3krát s přesvědčením. Pak se vrať a napiš do komentářů. Jsem pana, zasloužím si miliony. Přijímám své miliony v roce 2006. A když to napíšeš, cíť každé slovo. Nepiš to mechanicky. Cíť, že je to pravda, protože to pravda je. Tvé milionové roky jsou vzdáleny 14 měsíců a tvé přijetí této pravdy je to, co otevírá brány. Napiš to teď. Tvůj život se mění, zatímco píšeš druhé znamení a když jsem to objevil, seděl jsem v tichu půl hodiny, abych strávil tuto informaci, protože karmický důvod za tím vším je tak hluboký, že to pohnulo věcmi na dně mé duše. Druhé znamení je rak. A pokud si rak, pravděpodobně už pláčeš, protože tvá duše vždy věděla, že odměna přijde. Ale tvá mysl ti nedovolila tomu věřit. Nech mě ti říct něco o rakovi, co nikdo opravdu nechápe. Rak je znamení, které dává nejvíce, které nejvíce živí, které se nejvíce stará, které se nejvíce obětuje pro ostatní a co dostává na oplátku. Obvykle nic, nebo ještě hůř, nevděk. Viděl jsem raky, jak dávají, až se úplně vyprázdní. Viděl jsem raky, jak splácejí dluhy ostatních, zatímco se sami propadají do svých. Viděl jsem raky, jak živí své rodiny, zatímco sami jedí zbytky. A svět říká, to je rak, rád se stará o ostatní? Ne, rak to nemá rád. To je jeho povaha, ale to neznamená, že dávat bez přijímání nebolí. A Baba Vanga viděla tuto bolest, viděla tuto kosmickou nerovnováhu a viděla nápravu, která přijde v roce 2026. Napsala, krab, který živí všechny, zatímco umírá hlady, který se stará o všechny, zatímco se nikdo nestará o něj, který dal domov ostatním, zatímco ztrácí ten svůj. Tento krab v roce 2026 obdrží oceány hojnosti, protože vesmír nedovoluje věčné nerovnováhy. Raku, to je čistá karmická spravedlnost. Není to štěstí, je to odměna za desetiletí dárcovství bez přijímání. Čísla, která Baba Vanga viděla pro raka, jsou hluboký nádech mezi 400 000 a 2 500 000 eur. A poslouchej dobře toto, viděla konkrétně, že rak použije tyto peníze, aby dal ještě více, ale tentokrát z hojnosti, nikoliv z nedostatku. Představ si, že můžeš pomáhat své rodině, aniž bys zůstal bez ničeho, můžeš se starat o ostatní, aniž bys zanedbával sám sebe, můžeš živit z místa plnosti. To je to, co ti rok 2026 přinese, raku. Odkud ty peníze přijdou? Baba viděla a hlavní zdroj. První. Podnikání spojené s domovem, rodinou, jídlem, péčí, které exploduje v ziskovosti. Tato cateringová služba, na kterou si myslel, tento dekorativní podnik, tato školka, tato služba péče o seniory, tato množství nemovitostí, které dědíš nebo kupuješ pro rodinu, exponenciálně zvyšující hodnotu tohoto malého domku, který si koupil pro svou matku, tohoto bytu, který si zdědil, náhle stojícího trojnásobek. Investice do rodinných podniků, které konečně vzlétají, této restaurace tvého bratrance, firmy tvého bratra, projektu tvého otce, vše přinášející obrovské plody. 4. Odškodnění za roky péče o nemocné blízké, pojistné, které dostáváš, dědictví lidí, o které ses staral, vesmír platí za tvou službu. 5.
Kreativní projekt spojený s emocemi, pamětí, nostalgií, který se stává virálním, tento blog o receptech tvé babičky, tento kanál o rodinných příbězích, tato značka řemeslných výrobků explodující. 6. Partnerství s lidmi, kteří oceňují tvůj dar živit. Investoři, kteří vidí tvou schopnost vytvářet rodinu v pracovních týmech. Společníci, kteří platí velmi vysokou cenu za tvůj emocionální talent. 7. Rozvodové nebo separační řízení, kde konečně dostaneš to, co si zasloužíš, po letech, kdy si všechno dával. A to nejkrásnější, co Baba Vanga napsala. Rak se dotkne milionů, aby si konečně mohl postavit domov, o kterém vždy snil. Nejen dům. Domov, kde se cítí v bezpečí, kde se už nikdy nebude muset obávat placení nájmu, kde si může odpočinout po desetiletích. Rak, chápeš posvátnost toho. Vesmír ti nabídne domov, který si vždy dával ostatním, ale nikdy si ho neměl pro sebe. Ale podmínka pro raka je hluboká. Baba řekl, že rak zasáhne miliony, pouze pokud se naučí přijímat s takovou lehkostí, jak dává. Jeho blokace není vnější, je vnitřní. Neumí přijímat. Tomu brání. Cítí se nehodný a to blokuje tok. Raku, musíš pochopit jednu věc. Přijímat není sobecké. Přijímat je rovnováha. Dával si po desetiletí. Teď je čas přijímat a musíš začít s přijímáním hned. Než miliony přijdou, začni malými kroky. Když ti někdo nabídne pomoc, přijmi ji. Když někdo chce zaplatit tvé jídlo, nech ho to udělat. Když ti někdo udělá kompliment, řekni děkuji místo, aby se zmenšoval. Procvičuj přijímání, protože v roce 2026 dostaneš miliony. A pokud nejsi zvyklý přijímat, podvědomě je odmítneš. Pokud jsi rak, napiš do komentářů jsem rak tér, učím se přijímat tér, přijímám své miliony z roku 2026. A tento týden procvičuj přijímání něčeho, i když je to malé, protože tvoje schopnost přijímat určí, kolik z těchto milionů skutečně vstoupí do tvého života. Napiš to teď, domov tvých snů na tebe čeká. A teď 3. znamení. To mě vůbec nepřekvapilo, když jsem to četl, protože pokud existuje znamení, které si zaslouží milionové příjmy čistou alchymickou transformací, je to toto. 3. znamení je štír. A pokud si štír, pravděpodobně si myslíš, samozřejmě, moje duše vždy věděla, že něco velkého přijde, protože to je štír, ví věci, cítí osud, vidí neviditelné. Nech mě ti říct něco o štíru, co jsem objevil po letech studia. Štír je jediné znamení, které umírá a znovu se rodí několikrát v jednom životě. Ostatní znamení procházejí krizemi. Štír prochází úplnými úmrtími, emocionálními úmrtími, duchovními úmrtími, úmrtími identity. A pokaždé, když umírá, znovu se rodí silnější, moudřejší, mocnější. A víš co? Vesmír platí za jeho transformace. Baba Vanga to viděla jasně. Napsala: orel, který byl spálen v ohni utrpení, který byl zrazen tolikrát, že se naučil důvěřovat pouze sám sobě, který všechno ztratil a znovu se postavil na nohy. Tento orel v roce 2026 poletí tak vysoko, že uvidí poklady, o kterých ostatní ani nevědí, že existují. Štíre, tvá bolest nebyla marná, tvé utrpení nebylo trestem, bylo to cvičení. Cvičení k ovládání moci, cvičení k ovládání bohatství, aniž by se skorumpoval. Protože někdo, kdo nikdy netrpěl a dostává miliony, se ztrácí. Ale někdo, kdo hluboce trpěl a dostává miliony, používá tyto peníze s moudrostí, soucitem a cílem. Čísla, která Baba viděla pro štíra, jsou nejvyšší ze 3 znamení, mezi 600 000 a 5 miliony. 5 milionů. Proč má štír nejvyšší potenciál? Protože štír má moc transformace a transformace je nejcennější dovednost ve světě biznisu. Odkud přijdou tyto milionové příjmy? Baba viděla 9 zdrojů, více než 2 ostatní znamení.
Rizikové investice, o kterých všichni říkali, že jsou šílenství, násobící se 100násobně, ty kryptoměny, které si koupil v roce 2015, akcie firem, které nikdo neznal, nemovitosti v nebezpečných oblastech, které se zbohatly, všechno explodující. 2 firmy osobní transformace, coaching na vysoké úrovni, soukromá terapie, psychologické poradenství, Štír účtující. 100 000, 20 000, 500 eur za transformaci života milionáře. 3 masivní právní vyrovnání. Rozvod, kde konečně dostaneš, co je spravedlivé. Dědictví, které bylo zablokováno. Životní pojištění, které dostaneš, soud, který vyhraješ. Všechno se vyřeší ve tvůj prospěch s částkami v 6 číslech. 4. Výzkumy, okultní témata, hluboká psychologie financovaná institucemi, které ztrácejí jmění, univerzity, think tanky, technologické firmy potřebující tvůj analytický mozek, podniky spojené se smrtí, znovuzrozením, transformací. Luxusní pohřební služba, služba životní přechod, duchovní doprovod. Zní to morbídně, ale je to velmi výnosné. 6 investic v krizovém období. Štír má dar vidět příležitosti v chaosu, kupovat, když všichni prodávají. A v roce 2026 tyto nákupy přinesou milionové plody. 7. Tajné společnosti, soukromé skupiny, okultní spojení, která ti dávají přístup k příležitostem, které většina nikdy nevidí. Pozvání do exkluzivních investičních klubů. Obchodní nabídky, které kolují pouze mezi těmi, kdo vědí. 8. Dědictví od lidí, kteří viděli tvou sílu a moudrost a rozhodli se ti všechno odkázat. Zemřelí mentoři, bohatí přátelé, kteří tě zahrnuli do svého závěti. Členové rodiny, kteří ocenili tvou loajalitu. 9. Peníze získané z minulých zrad, lidé, kteří tě okradli nebo podvedli. Vesmír je nutí ti vrátit z úroky, doslovná karmická spravedlnost. A co mě nejvíce zasáhlo, Baba Vanga napsala: Štír dostane miliony ne navzdory tomu, že byl zrazen, ale díky tomu. Protože zrada ho učinila moudrým, ztráta ho učinila silným, bolest ho učinila neporazitelným a tyto vlastnosti jsou ty, které vytvářejí skutečné milionáře. Štíre, chápeš sílu toho? Každá zrada, kterou si utrpěl, tě naučila odhalovat lži. Tato dovednost má v obchodě hodnotu milionů. Každá ztráta, kterou si zažil, tě naučila pustit se a znovu vybudovat. Tato dovednost je neocenitelná. Každá bolest, kterou si přetvořil, tě proměnila v alchymistu a alchymisté přetvářejí všechno na zlato. Ale podmínka pro štíra je kritická. Baba Vanga varovala, že štír dosáhne milionů pouze tehdy, pokud se vzdá resentimentu. Nemusí odpouštět zrádci, ale musí si odpustit, že důvěřoval. Sebepotrestání blokuje hojnost. Štíre, odpusť si, že si miloval toho, kdo tě zradil, že si důvěřoval tomu, kdo tě využil, že si dal příležitosti, které byly promarněny. To nebyla tvoje chyba, byla to tvoje špatně umístěná štědrost a rok 2026 ti vynahradí celou tuto štědrost. Pokud jsi štír, napiš do komentářů jsem štír TT. Odpouštím si, přijímám své miliony z roku 2026 a tento týden napiš na papír, odpouštím si, že jsem důvěřoval těm, kdo mě zradili. To nebyla moje vina, jen jsem hluboce miloval. Pak ten papír spál, uvolni tuto zátěž, protože tvůj milionový rok nemůže přijít, pokud nosíš resentiment. Pusť to a přijmi. Napiš to teď. Tvé miliony čekají na tvé osvobození. Dobře. Vím, že pokud nejsi beran, rak nebo štír, pravděpodobně si myslíš, super, tak jsem v háji. Přestaň, dýchej, poslouchej mě, protože Baba Vanga nikoho nevynechala. Nikdo.
Ano, tyto 3 znamení mají maximální potenciál milionových příjmů, ale 9 dalších znamení má také významný potenciál hojnosti. A v některých případech, podle toho, jak si rozdělí karty, někteří z 9 dalších mohou překonat ty 3 hlavní. Jak? Nech mě ti to vysvětlit. Baba napsala, 3 vyvolení mají nejintenzivnější kosmickou energii, ale všechna znamení mají přístup k hojnosti v roce 2026, pokud aktivují své specifické dary. A poté poskytla podrobné pokyny pro každé z 9 zbývajících znamení. Nech mě ti dát rychlý, ale silný souhrn. Beran. Tvůj milion pochází z extrémní odvahy. Musíš podstoupit největší riziko svého života v roce 2026. Rozjeď ten podnik, změň kariéru, investuj do té bláznivé myšlenky. Tvá odvaha a tvé štěstí. Býk, tvůj milion pochází z pomalé, ale pevné výstavby. Nemovitosti, konzervativní investice, stabilní podnik, nehledáš rychlé peníze. Buduj dědictví, které vydrží generace. Blíženci, tvůj milion pochází z masové komunikace. YouTube, podcast, online kurzy, kniha. Tvůj hlas má hodnotu milionů, pokud ho použiješ strategicky. Přestaň mluvit zadarmo. Zmonetizuj svůj dar. Lev. Tvůj milion pochází z extrémní viditelnosti. Musíš být viděn miliony, sociální sítě, média, akce. Tvé charisma přitahuje peníze, ale pouze pokud se odvážíš zářit veřejně. Váhy. Tvůj milion pochází ze strategického partnerství. Najdi společníky s kapitálem, podnikání ve dvojici, společné investice. Tvůj dar je spojovat. Využij tento dar k propojení peněz s příležitostmi. Střelec, tvůj milion pochází z mezinárodní expanze, globálního podnikání, zahraničního obchodu, investic do jiných zemí, tvá globální vize a tvé bohatství. Mysli za hranice svého města. Kozoroch, tvůj milion pochází z extrémní disciplíny během následujících 14 měsíců. Pracuj jako nikdy předtím. Šetři jako blázen. Investuj strategicky. Tvé úsilí nyní se masivně zúročí v roce 2026. Vodnář. Tvůj milion pochází z radikální inovace. Technologie umělé inteligence, kryptoměna, futuristický projekt. Tvé bláznivé nápady jsou skvělé. Realizuj je. Najdi investory, kteří rozumí tvé vizi. Ryby, tvůj milion pochází z čisté kreativity. Umění, psaní, spiritualita. Tvé spojení s neviditelným má hodnotu milionů. Přestaň nabízet svůj dar zadarmo. Spoplatni ho. Vidíš, nikdo není vyloučen. 3 hlavní znamení mají nejintenzivnější energii. Ale všechna mohou generovat významné příjmy a někteří milionáři, pokud aktivují své dary. Pokud nejsi jedním z těchto 3 hlavních, napiš do komentářů sem. Čím více tvé znamení, tím více přitahuje, aktivuj svůj milionový dar v roce 2020. Protože prohlášení tvého záměru aktivuje proces. Udělej to teď. Ať už si jakékoliv znamení, existuje 7 akcí, které Baba Vanga řekla, že všichni musí splnit před příchodem roku 2026. A poslouchej, to nejsou návrhy, to jsou požadavky, protože viděla, že mnoho lidí určených k přijetí milionů je odmítlo, protože nebyli připraveni. Takže buď velmi opatrný. Akce 1. Vyčisti svou mentalitu nedostatku. Nyní, během následujících 14 měsíců, eliminuj veškeré konverzace o chudobě. Neříkej nemám. Říkej vytvářím. Neříkej, že je to příliš drahé. Říkej hledám způsoby. Změň svůj jazyk, protože tvůj jazyk vytváří tvou realitu. Akce 2. Zvyšte svou schopnost přijímat. Procvičuj přijímání malých věcí. Když ti někdo nabídne pomoc, přijmi ji. Když ti někdo udělá kompliment, řekni děkuji. Trénuj svůj příjemný sval, než miliony přijdou. Akce 3. Uč se o penězích, čti knihy o financích, sleduj školení o investování.
Uč se, jak peníze fungují, protože pokud dostaneš miliony a nevíš, jak s nimi zacházet, ztratíš je během několika měsíců. Akce 4. Odpusť všechny emocionální dluhy. Pusť resentimenty, odpusť zradám. Nemusíš s těmito lidmi mluvit, jen uvolni váhu ve svém srdci, protože resentiment blokuje tok peněz. Akce 5. Dávej předtím, než přijmeš. Aktivuj cyklus dávání a přijímání. Dávaj peníze, čas, služby, cokoliv. Ale aktivuj tento tok teď, protože to, co dáváš, se vrací násobně. Akce 6. Vizualizuj si svůj milionářský život každý den. Každé ráno 5 minut. Zavři oči. Uvidíš svůj bankovní účet s miliony. Cítíš tu emoci. Udělej to skutečné ve své mysli, než to bude skutečné venku. Akce 7. Vyjádři veřejně svůj souhlas zde v těchto komentářích. Prohlaš, že přijímáš miliony, že jsi připraven, že si to zasloužíš. Napiš do komentářů, udělal jsem 7 akcí. Jsem připraven na miliony v roce 2020. Nebo pokud si je ještě neudělal, udělám 7 akcí před příchodem roku 2026. Zavazuj se. Zavazuj se veřejně teď. Baba byla neuvěřitelně přesná ohledně data 14. ledna 2026. Toto datum podle ní znamená otevření milionářského okna. Co to znamená? Že v lednu 2026 přijdou první známky milionářských příjmů. Neúplné peníze, ale známky. Jaké známky? Baba Vanga popsala 7. První. Neočekávaná zpráva od někoho s obrovskou příležitostí. Druhá. Skvělý nápad, který tě probudí ve 3 ráno. Třetí. Náhodné setkání s někým mocným. Čtvrtá. Novinka ohledně peněz, které si považoval za ztracené. Pátá. Živý sen, ve kterém dostáváš peníze. Šestá. Opakující se čísla, zejména 1111, 333 nebo 777. Sedmá. Hluboký pocit, že se něco velkého chystá stát. Pokud si pana, rak nebo štír mezi 14. a 21. lednem, buď extrémně pozorný. Každá zpráva, kterou dostaneš, každá osoba, kterou potkáš, každý nápad, který máš, protože jedna z těchto věcí bude bránou k tvým milionům. A pokud to ignoruješ, protože to vypadá divně nebo to zní příliš dobře, ztratíš příležitost. Označ si teď ve svém kalendáři 14. ledna 2026 a napiš do komentářů: označím 14. ledna, budu bdělý na znamení. Udělej to teď, je to kritické. Tady je pro mě ta nejbolestivější část, protože Baba Vanga viděla něco srdcervoucího ve své vizi. Viděla mnoho lidí ze 3 hlavních znamení, jak odmítají své miliony, neúmyslně, podvědomně, jak? 5 způsoby. První, tím, že nevěří, že si to zaslouží a jejich nevěřícnost blokuje příležitosti. Druhé, tím, že se bojí podstoupit potřebná rizika a strach je odrazuje od peněz. Třetí, tím, že dostávají příležitosti, ale myslí si, to je příliš dobré, než aby to byla pravda a odmítají je. Čtvrté, tím, že dostávají peníze, ale plýtvají jimi z egoismu a tok se uzavírá. Páté, tím, že nejsou finančně připraveni a ztrácejí všechno v špatných investicích. Baba napsala: plakala jsem, když jsem viděla, kolik lidí by odmítlo svůj milionářský osud. A plakala jsem ještě víc, když jsem viděla, že to odmítnou ze strachu, přestrojeného za zdravý rozum. Nebuď jedním z nich. Pokud tento vzkaz ignoruješ, pokud neuděláš 7 akcí, pokud se nepřipravíš, až v lednu 2026 přijdeš a začneš vidět ostatní ze svého znamení prosperovat, budeš se ptát, proč ne já? A odpověď bude jednoduchá, protože když jsi měl informace, vybral jsi si je ignorovat. Nenech to stát. Napiš do komentářů: nebudu ignorovat svůj milionářský osud. Připravuj se teď. Udělej to pro sebe, pro svou budoucnost, pro svou rodinu. Budu s tebou zranitelný.
Strávil jsem týdny tím, že jsem to zkoumal. Překládal jsem dokumenty z bulharštiny. Kontroloval jsem data. Propojoval jsem astrologické reference. Proč? Protože věřím v tyto informace. Protože to změnilo mou perspektivu. Protože chci, aby to změnilo tu tvou. Nedělám tato videa jen pro zhlédnutí nebo odběratele. Udělal jsem to, protože upřímně chci, abys prosperoval. A pokud si pana, rak nebo štír, potřebuji, abys pochopil, že to není klamání. Je to skutečná informace od skutečné věštkyně s prokázanou přesností a tvůj život se chystá změnit, pokud to dovolíš. Takže má žádost je jednoduchá. Dej tomu šanci, jen jednu. Udělej 7 akcí, označ si data, připrav se a sleduj, co se stane v lednu 2026. Pokud se nic nestane, v pořádku, ztratil si 14 měsíců přípravy. To není konec světa. Ale pokud se to stane, pokud přijdou znamení, pokud se miliony projeví, změníš svůj život a život své rodiny navždy. Stojí to za to riziko? Napiš. Stojí to za to zkusit. Dávám tomu šanci. Prosím, dostáváme se k rozhodujícímu okamžiku. Dalších 60 sekund určí, zda se sladíš se svým milionářským osudem, nebo zda to necháš projít. Není to přehánění, je to skutečné. V následujících 60 sekundách uděláš tyto akce. První napiš, jsem připraven změnit svůj finanční život, plus své znamení. Druhé, pokud si pana, rak nebo štír, napiš jsem, plus své znamení přijímám své miliony v roce 2026. Třetí, pokud si jiné znamení, napiš sem, plus své znamení aktivuji svůj milionářský dar v roce 2026. Čtvrté, sdílej toto video s 5 lidmi, protože sdílení násobí tvou hojnost. Páté, přihlas se a aktivuj zvoneček. 60 sekund, 5 akcí. Začni teď, ne později, teď. Tvoje miliony čekají. Chybí už jen tvá akce. Jdi na to. A na závěr chci s tebou uzavřít dohodu. Zavazuji se pokračovat ve svém výzkumu. Pokračovat ve sdílení informací o roce 2026. Být tu, abych tě vedl během následujících 14 měsíců. A ty se zavazuješ připravit se, udělat akce, být připraven, když přijde tvůj okamžik. Dohoda je uzavřena. Pokud přijímáš tuto dohodu, napiš přijímám dohodu. Přijď k milionářskému setkání v roce 2028 a v lednu 2026, když začneš vidět znamení. Vrať se k tomuto videu, vrať se ke svému komentáři a přidej známky přišly. Baba Vanga měla pravdu, protože měla pravdu. Uvidíme se v tvém milionářském roce. Děkuji, že jsi zde. Děkuji, že věříš. Děkuji, že jednáš. Tvoje miliony jsou na cestě. Teď napiš tyto komentáře.